Servus a vítejte. Sice jsem přišel jenom na jednu, ale něco to řekne. A o to, nebo něco řekne, něco k tomu bude. A o to vás prostě nemůžu připravit. A pokud nejsem úplně blbej, tak to teď bude fungovat. Což je obrovská zodpovědnost kliknout na tohle tlačítko. Dobrý. Tak, teď něco řekne. Řekni něco. Hej. Na bubínku je zobrazena past. Ne, ale ta, kterou hledám. Domnívám se, že červený symbol v řadě symbolů ukazuje, na které desce se uvolní past. Tak, teď si přečtu tohle. Jo? Respektive teď se podívám na tohle. Na tomhle laně visí past, stejně jako na těch ostatních. Domnívám se, že červený symbol v řadě symbolů ukazuje, na které desce se uvolní past. Tady to tedy bude deska úplně vpravo, ta s tím modrým okrajem. Deska s... Hej, já se... Počkat, mole. S jakým modrým okrajem, co to je za... Modrým okrajem, to znamená tady to by mělo být, ne? Jak je... Počkat, vole, deska... Moment. To je tak zamotaný, vole, že nevím. Na tomhle laně visí past, stejně okay. Jako na těch ostatních. OK. Domnívám se, že červený symbol v řadě symbolů ukazuje, na které desce se uvolní past. Tady to tedy bude deska úplně vpravo, ta s tím modrým okrajem. Červený symbol. Jenže tady je červený symbol třetí, ty vole. To znamená první, druhá, třetí, tady pátá, tady čtvrtá, tady pátá, vole, tak do OK, takže jdeme hledat další kombinaci. Když už jsem to teda spustil, to nahrávání, tak si užijete celý... Počkat, tady proč mám ty ozubený kola, vole? Tak si užijete moje celý pátrání a hledání. Takže oranžový esko, dejme tomu, žlutý nějakou sedmičku, oranžový emko, dejme tomu, další esko, což je stejný jako nahoře, nejspíš, no možná, že ne, možná to vypadá jako osmička, ale to je jedno oranžový, tak dejme tomu takhle, a červená nějaká kapička, která teče nahoru, vole, nevím. Tak, jdeme na to. Tak, oranžový to tady je, že jo, tady je, tak, žlutá sedmička, takže to máme, oranžový M-ko, to tady máme, oranžový S-ko, to by mělo být, jo, protože nic jiného tam nedám než oranžový, a červená kapička je tady. No, šutrák tam pod... Dobrý, takže máme teda další, vole, super. Já si myslím, vole, že to bude úplně to poslední, ty vole. No dobře, myslím, že už vím, které lano přeřezat, abych uvolnil tu správnou past. Kamenný blok by pak měl zatížit desku. Doufám, že se nemýlím. Co? Jako bych měl přeřezat tohle, jo, vole? Počkat, moment, stůj. Já si to radši uložím. Tak, přeložíme tohle, kdyby náhodou se něco mělo posrat. Tak, přeřeš to, já ale nemám ten šutr, teda šutr. To musí být to správné lano pro kamenné závaží. Teď už jen potřebuji nůž, abych to mohl přeříznout, to asi nezvládnu. Tak, ale potřebuji nůž, ty krávo. Tak, zkusíme si pokecat, dobrý, tak naštěstí... Angelino? Co je? Mami, můžeš se postavit tady na tuhle kamennou desku? Ne! Dupr! Já ty... Vole, no píče! Ty, já nevím, kde mám...
Tak počkáte, já potřebuji někde nůž ty vole sehnat. Tak kdo mi ho sebral, vole? Luizi, ty pošuku. Tak dík ty vole, tak tady asi nic nenajdu. Voda. Je tady voda. Světlo osvětlí jen prvních pár metrů. Může být stejně tak 10 jako 100 metrů hluboká. Dobrá. Já jsem myslel, že... tak tady ty vole... Potápět se teď určitě nebudu. Takže tady mám jenom texty, malby. Jo, to je ta malba. Tady nic nemám. Takže, kurva. Do prdele, vole. Hej, a jako kde mám sebrat nějaký vyjebaný nůž, ty vole? Angelino? Co je? Může se Catherine postavit na tu desku vpravo? Počkat, klíček. Klíček. OK, tak. V tuhle chvíli, nevím, jak to bude fungovat. Tak. To znamená, ozubený kola. Nikdy by mě nenapadlo, že by lidé před několika stovkami let byli schopni něco takového postavit. Konstruktor musel být genius. Aha, super. Tady možná něco bude s tím. Ozubená kola. Asi jsou propojena s lany, ale jistě to nevím. Ozubená kola. Ne, tak počkat. A jdi do háje. Počkat. Tohle musím přeřezat, čo? No, ale jako přeřešu ty vole, do prdele. Tyva, tady. Obrovský kamenný blok. Pravděpodobně právě. Ty vole. Lano, které je propojeno, mimochodem ale vypadají tak, jako by je něco nahoře drželo. Ty vole. Lano, které mimochodem ale vypadají tak. Kurva. Lano, které je propojeno s nějakým mechanem. Do prdele. No, ale jak to zvládnu, ty vole, do píči. Respektive, jak to udělat? Kde mám sebrat nůž, ty vole? To musí být to správné. Teď už jen potřebuji nůž, abych to mohl. Kurva. Ty vole. Polovina přívěšku s mou fotkou. Klíč od mého pokoje. Vypadá spíš jako klíč od cely. Jsou tady stejné symboly, jako na tom. Určitě to spolu souvisí. Lano, které je propuje. Co ty ozubený kola? Prdele. Tam se nedostanu. Ozubená kola. Asi jsou... Ty vole. Hej, děláte si ze mě prdel, nemůžu tady někde něco. Já zkusím. Mami? Ano, Adriane? Postavila by ses, prosím, na tu desku na podlaze? Když to říkáš. Co až prdel, ty vole, já nepotřebuju. Ne! Tak jo. Ty vole. Kurva. Kde můžu vzít něco, ty vole, co by mohlo aspoň částečně připomínat nůž, ty vole, píči.
Tady to vypadá, že nic není. Do psí díry, ty vole, tak to jsem zapnul zbytečně brzo to nahrávání, vole, tak. Zastrčil jsem do otvoru tu správnou. Dobrý, to mi jak hovnu, vole. Tak, zkusíme. Říže, že se už budou nějak dát otevřít, třeba s pomocí konstrukce tam nahoře. I kamenné desky s tím mají něco společného. Mříže se už budu. No, ale já potřebuju nůž, ty vole. Tadle ta kunda, ty vole, mi nic nedá, vole. Hej, potřebuju ty krávo. Tam venku nejspíš. Ty vole. Angelino? Co je? Může se Catherine postavit? No, dobrý, vole, ale já nemám prostě... Ty vole. Kdybych tak jako věděl, piči. No nic, já si myslím, že tady to nemá Počkat, já musím nejspíš možná všechny, vole, projít, jo prdele, vole. Ono se mi to nějak jako... Hele, můžeme to zkusit, takže. Tohle jsem, počkat. Jedna... Dva, tři, čtyři, tohle jsem udělal, takže jdeme na další, no. Ty vole, to je v prdeli, jako nic jiného mi nenapadá teďkonc, takže, pardon, ale to píči, ale jdeme na to. Takže, žlutý, oranžový, žlutý, žlutá, oranžová, žlutá, červená, oranžová, červená, oranžová, tak. A teď nějaká kapka, další, tady bude to esko. Jaký oranžovej něco, vole, nevím. Tady zase nějaký tohle něco, blablabla. Žlutý. Jaký to esko, nebo něco, nevím, co to je zase, right a p, něco jako p. A tady taky nějaký s, vole, no, nevím, takže jdeme na to. Tak. Takže, co to bylo? Žlutý, nějaká kapka, to bude ono. Jo, protože nic jiného tam není. Tak, žlutá kapka, dobrá. To bylo tady. Oranžový, tohleto, to bylo ono, ne? Tohle určitě nebylo ono, nebo tohle taky určitě nebylo ono. Takže tohleto. Žlutý, esko, to je tohleto. Červený to bylo tohle, počkat, tady musím otočit, a oranžový tohle. Prdele fix! Takže žlutý, to mám správně, oranžový, to mám taky, počkat. To je blbost. Tak, žlutý, já jsem idiot. Tohle to je ono. Není. Píči. Nebo počkat, to nebylo ono. Počkat. A nebo... Tohle blbost. Oranžo... Červený. A počkat, tady mám oranžový. Není to tohle. Počkat, co je tady to? Žlutý? Ty pičo, vole. Já musím tohle udělat. Prdele, fix, ty vole, piče. Takhle. Ty vole, červený. Tohle je určitě správně. Oranžový, to je taky správně. Žlutý. Píči, vole. Oranžový. Žlutý. Aha, kopí. Dobrý, no. Ten válec mi ukazuje kopí.
Tak super, to znamená tohle, že jo? Ty vole. Počkat, já potřebuju... Podle toho kopií, tady v náčrtku to vypadá, že nahoře visí nějaká past. Možná bych to mohl využít ve svůj prospěch a na jednu z těch kamenných desek Angelínu a Luise nalákat. Do prdele. To bude průser, to bude fakt jako průser, protože já tady v tom se nevyznám. Takže raz, dva, tři, čtyři. Tak tohle je taky pěkně v píči. Vzhledem tomu, že nemám první. Takže žlutý, oranžový, žlutý, červený. Žlutý, oranžový, žlutý, červený. A teď. Tam je zase nějaký to Bčko, vole, nebo co? Vypadá jako Bčko. Tady je P, tady je další S, bl, nevím. A tamhle nějaká čárka, vole, nebo něco, jako zase ta žížalka, vole. Tak. Takže, dobrá. Takže červený B. Tak to musí být to poslední. Tohleto. Tak, žlutý P, to bude tady, oranžový S, to musí být to poslední, tak, červený, nebo žlutý, to, co jsem tam zase, to bude to, ne, to bude tohleto, si myslím. Takže tady uprostřed jsem se... Moment. Já se potřebuji podívat ještě jednou na to žlutý takhle. OK. A teď nevím, no to je jedno. Tady to bylo sem. Tady to bylo sem. Tady to bylo sem, ale nevím, jo, sem. A teď jsem zase... Počkat, to musí být tohleto. To musí být tohle. Tak. Piči! Ne, počkat. B, to máme. Červený. Ne. To musí být tohle, ty vole. To musí být tohle. P, to musí být tohle. Tady oranžový... Nic jiného není, takže to musí být tohleto. Tohleto. To možná to žlutý. Je tohle. Tak. Aha. Nůž. Dobrá. Zobrazí se nůž. Pojď! Počkat. Moment. Na tomhle laně visí past s noži. To jsem si docela jist. Tak, ale teď Konzo? Na tomhle laně visí past. No, zase je píče, vole. Tak, tyhle další. Moment. Takže... OK, moment. Takže, červená, žlutá, oranžová, žlutá, oranžová a žlutá. Tak, červená, je to nějaký to P, tady to je ten háček dolů, to je ta sedmička. Tohle je to S a tohle je to, tohle je to S a tohle je to M. Tak, jdem na to. Takže, červený P. Takže tady nic jiného nejde. Žlutý, tohle, ale
oranžová sedmička. Ty vole, moment. Jo, dobrý, to bude ono. Tak, oranžový esko bude tohle a žlutý tady. Kopí. OK. Ten válec mi ukazuje kopí. Tak. Znamená tohle lano. Tak, ale nevím, jak to poslední, ty vole. To byl jaký průser. Na kamenném panelu je u tohohle lana zobrazeno kopí. Super, vole. To je v prdeli. Lano, které je propojeno s nějakým mechanismem, kam vede, se ale nedá poznat. Mimochodem ale vypadají tak, jako by je něco nahoře drželo. Ty vole, tady prostě nevím, kurva. Tam jsou jenom tři, takže moment. Takhle, takhle. A žlutá, červená, žlutá. Červená, žlutá. A tady je to, nebo tady to musí být to M-ko, tady to bude ta sedmička, ne sedmička, to je ten váleček, jako to je jedno, vole. A tady to je to S-ko. Tak, jenže problém je v tom, že tady mám, počkat, 1, 2, 3, 4, 8 možností, tady mám 6 možností. Ty kráso, vole, tak to je v prdeli. 8, no, ale to snad půjde rychle, takže. Žlutý je tohleto, je to tak, ne? Bylo to tam, kurva. Jo, je to tam, tak. Žlutý, takže tohleto, tady. Červený, to bylo tohle. Žlutý bylo tohle, tak. A teď. Tak, počkat. Kurva. Tak, teď to teda proklikáme. Nic. Dobrý, takže jdeme klikat. No tak. Ne. Tak. Taky ne. OK. Tak počkat. Tohle. Novida? Poslední jsou dveře. Na píči. Takže dveře. Moment, já jsem si to nenapsal, protože jsem kokot, vole. Počkat. Ale jdi. Řekl bych, že na tom laně visí mechanismus, kterým se ovládají boční dveře. Tak, moment. Takže počkat. Dveře. Tak, ale já potřebuju nůž, ty vole. Dveře do téhle místnosti musí viset na laně. Vypadají trochu jinak než ostatní, ale to bude asi tím, že jsou otevřené. Aha. Takže počkat. To znamená, moment. Dveře, ty jsou otevřený. To znamená dveře... Na kamenném panelu je u tohohle lana zobrazeno kopí. Kopí... Tady byl ten nůž, ne, tady byl... Na tomhle laně visí past s noži, to jsem si docela jist. Nože... Tak... Podle toho kopí, tady v náčrtku to vypadá, kopí. Že nahoře visí nějaká past.
Možná bych to mohl využít ve svůj prospěch a na jednu z těch kamenných desek Angelínu a Luise nalákat. Dobrá, Alano. Tak. To musí být to správné lano pro kamenné závaží. Teď už jen potřebuji nůž, abych to mohl přeříznout. To asi nezvládnu. Kámen. Tak. To znamená, tyhle dveře jsou ty... Jsou ty vpravo. Je to tak. Dveře P, tady dveře levý. To znamená, že tady tohle ta druhá podložka jsou levý dveře. To znamená tyhle ty. Pravý jsou ty... Ty vole, já nevím stejně, vole, jak získat nůž, ty vole, do píči. Angelino? Co je? Mě jezdí do prdele. Mami? Ano, Adriane? Taky nic. S tou sviní se nemám. Ty píče, jak to mám dělat do prdele, vole? Jsem všechny rozluštil, ty vole, do píči. A teď tady budu hledat, vole, nějaký vymrdaný nůž, ty vole. Píči, vole, tady. Tak. Prdele, ty vole. Ty ve, co mám dělat teď, kurva? Tam venku nejspíš není nic, co by mi tady mohlo pomoct. A tak jako tak by mě Angelina určitě nepustila. A tohle prdele, tohle můžu dát na stranu. Ty vole. Angelino? Co je? No nic, tak tady jsem rozduštil jenom ty. Počkat, tady je to s tím... Moment, tady máme něco? Nemáme nic. Do velké síně nepotřebuju, lano, symboly, dobrý. Tak. Obrovský kamenný blok. Tak ten musí vážit minimálně tunu. Pravděpodobně právě kvůli tomuhle závaží je brána dole zavřená. Tak. Ozubená kola. Asi jsou propojena s lany. Ale jistě to nevím. Můžu tady něco? Nemůžu. Já tady mám fakt jenom ten klíč. Moje zrcadlovka s bleskem. Ty vole. Dveře do téhle místnosti musí viset na laně. Vypadají trochu jinak než ostatní, ale to bude asi tím, že jsou otevřené. Dobrá, a jako kde mám tady někde něco? Akorát závaží. Lano. Na tomhle laně visí past s noži. To jsem si docela jist. Nože. Počkat, to znamená, že jaká to bude, vole, třetí. Kdybych... Ty vole, nože, třetí, poslední. Moment, ale já prostě nemám na výběr, vole. Takže za prvý, tady je ten šutrák, takže tady ne. Tady... Ne, počkat. Ti dohajzlu, ty kundo, vole, máš tam hlavu, vole, tam, kde nemáš mít, vole. Tak, počkat, já potřebuju teda, moment, já potřebuju teda nože, to znamená, kde je to esko. Počkat, tak. To znamená, tady ta by to měla být, jenže mě to zabije, vole. Mě to zabije, vole, jako je to jasný, že mě to zabije. Super. Dobrý, no. Kurva, načíst. Tak, tady jsem to uložil, že jo. Tak, tady ne. Tady je ten šutrák, vole. Tady to už jako s tímhle už nic neudělám.
tu hůl taky už jako... Zastrčil jsem do otvoru tu zprávu. Dobrý, tak tady mě rozmašíruje jak šutrák, vole. Ah. Jo, přesně tak, vole. Hele, to je jenom prostě pokus, jo? To jsou jenom prostě pokusy, protože já tady fakt jako nevím, co mám dělat, vole. Tady jsem to taky zastrčil. Zastrčil jsem do otvoru. Tady to jsou ty dveře, takže tady. OK, tak teď velmi opatrně. No vidá, já to věděl. Akorát, kde to spadlo? Je tady. Když past narazila, odlomil se od ní kus ostří. No. Vezmu si to. Věděl jsem, že to bude fungovat. Respektive, že musím něco A jedno, prostě jsem idiot. Taky ty psiboli jsou úplně na hovno. Tak, tady to mělo být tak, že tady přeříznou tohleto lano, že jo? Snad teda. To musí být to správné lano pro kamene. Dobrá, tak. Teď rychle, doufám, že je to správné lano. Tak, mělo by spadnout tohle. Kurva. Co to mělo být? To bylo... Ještě jednou něco takového a odskáče to naše matka, rozuměl jsi? Ty krávo, vole. Jasně, rozuměl. Víc než jasně. To jsem ráda. Výborně, takže to máme 4 kamenné desky ze hry a na jedné stojí Catherine. Na tohle jsem čekal. Musím Angelinu přesvědčit, aby se s Louisem postavili na nesprávnou desku. Mhm. Snad mě neprokoukne. Do prčic! Kurva, vole. Počkat. Já to uložím zase. Tak, protože jsem idiot, vole. A teď. Na nesprávnou desku. Cože? Jo, uložit, jasný. Tak, to znamená, tohle je k těm dveřím. Tady, hele, jo, musíš sem a sem. Luis s ní sem, jo, jednoduchý. Angelino? Co je? Teď už to opravdu nejde udělat jinak, než že se na ty zbývající desky postavíme my. Mříž se jinak neotevře. No dobře, ale jestli něco zkusíš... Jo, je mi to jasné. Myslím, že pasti už jsou odstraněné všechny. Ty kreténe! Mami, ty zůstaň stát. Luis se postaví tamhle naproti. Myslím, že bychom se měli vyměnit. Co? Nemáš nic proti. Dělej si, co chceš. To je kokot. Chytré. No dobrý, aspoň že... A kruté. Další na řadě si ty. Deska je zatížená. Na co čekáš? Vůbec ti nevadí, že Luis zemřel? Stejně by odtud nevyšel živý. Tak jo, no. Vypadá to, že máme otevřeno. Teď musím já? Ty vole! No tak dělej! No dobrá. Uložit. Tak, třeba takhle. Nejedno, já to dělám schválně, co bylo nejpozdějiš, ale kouknem se na to až v příští epizodě. Já vím, zdržoval jsem tady, nějak mi to úplně nevyšlo, nebo nešlo tak, jak podle mých představ, ale já za chvilku začnu, nebojte se, už to dohrajem. Takže díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.